Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou Z6. Začneme prvním cvičením, kde již čtete zadání. Chvíli jsem počkal, abych si to poslechl, co jste přečetli. Přečti a napiš. Číst budeme tento článek, takže si ho nejdříve připravíme. Nulu, aby nám to neutíkalo. A jdeme společně číst. Teta a jak to říkáte? Hm, někdo to říkáte stříc. Ano, a někdo říkáte strejda. Tak já budu říkat ten strejda. Je to takové lidovější. Mají domeček. No, takovému domečku menšímu se říká chata. Takže ještě jednou tuhle tu větu. Teta a strejda mají chatu. Je zima. Chata je zavátá. Nezapomeňte nadechovat. Strejda má lopatu a odhazuje sníh. Pozor, nádech. Pavel nese ven popel. Pozor, předložka s obrázkem. Nádech. Míla zatápí v kamnech. Potom teta nalévá čaj s citrónem. Zase předložka s obrázkem dohromady. Tady zase předložka s obrázkem. Nese Závin na stůl. A tohle už je zase od začátku, takže jsme si to přečetli společně. A nyní je řada na vás, abyste si to přečetli. Přerušte video. No a nezapomeňte tady dole ještě něco na doplnění. Tak se dejte do práce, držím vám palce. Výborně, vypracováno, takže ještě jednou si to přečteme. Já to trošičku zvětším, aby se vám to četlo lépe. A jdeme na to. Jo, a než se do toho pustíme, na co si dáme pozor? Tady na začátku, v druhém řádku, jsou dvě věty. Takže tady u té tečky, ano, vypustíme vzduch, vydechneme a před tou chatou se znova nadechněte. Tak a ještě tam byly nějaké předložky. V kamnech s citrónem na stole. Tak snad jsem našel všechna obtížná místa. Hmm, asi ano. Tak se pustíme do čtení. Nezapomeňte na dechování. Teta a strejda mají chatu. Je zima. Chata je zavátá. Strejda má lopatu a odhazuje sníh. Pavel nese ven popel. Míla zatápí v kamnech. Potom teta nalévá čaj s citronem. Nese závin na stůl. Bezvadný, přečetli jsme, tak to zase zmenšíme. A ještě tady máme tu větu. Tak dopracoval s pravítkem. Aha, fajn, tak to mám radost. Potrhnu a přečtu. Pavel nese ven, hledám větu o Pavlovi, která mě pomáhá, už jí mám a ven nese popel. Takže slovo popel za mezerou chybí. Popel, popel. P, O, L, e, L. A tečka na konci. Věty. Kontrola, řešení. Tak posuneme. Pavel nese ven popel. Tečku mají až tady na konci. Je lepší, když je i hned zasloven. Bez Takže článek přečtený. Nebojte, ještě s ním budeme pracovat v následujícím cvičení.